G.M. Gilbert, Norimberský deník. Část třetí. Odpolední jednání. <kly> Žalobce Jackson pak popisoval zločiny proti židům. Nejukrutnější a nejrozsáhlejší zločiny, které nacisté připravili a provedli. Geto bylo výzkumnou laboratoří k vyzkoušení represivních opatření. Židovský majetek byl vyvlastněn by jako první vůbec, ale toto opatření se pak rozšířilo i na Němce s antifašistickým smýšlením, na Poláky, Čechy, Francouze a Belgičany. Likvidování Židů pomohlo nacistům získat zkušenosti, které pak uplatnili proti Polákům, Srbům a Řekům. Strašný osud. Židů byl stálou hrozbou proti odporu a nespokojenosti mezi ostatními skupinami obyvatelstva. Například pacifistům, konzervativcům, komunistům, katolíkům, protestantům a socialistům. Byla to ve skutečnosti hrozba proti jakémukoliv nesouhlasu, která ohrožovala život těch, kteří nebyli nacisty. Výsledkem této diskriminační politiky, get, koncentračních táborů a masového vyvražďování byla likvidaci 60% evropských židů v zemích okupovaných Němci, což je asi 5,7 milionů židů. Dějiny neznají podobné zločiny spáchané na takové množství lidí nebo provedené s takovou vypočítavou krutostí. Jackson citoval Streichera, který si stěžoval, že křesťanství stálo v cestě vůdcovu radikálnímu řešení židovské otázky v Evropě a zmiňoval se o své podpoře Hitlerova programu masového vyvražďování židů. Hans Frank si zapsal podobné výroky do svého deníku a uvedl je i ve svých výpovědích. Žalobce Jackson pokračoval pak dále, a popsal jednotlivé akce, které byly uskutečněny na základě programu vyhubování vyhubení Židů. Ohavné norimberské zákony z roku 1935, dobře naplánované spontánní povstání z 9. a 10. listopadu 1938, vyprovokované pogromy a masové popravy na východě, zahájené roku 1941, sadistické ukrutnosti, mučení, trápení hladem a masové vraždění v koncentračních táborech, nemluvě už o vedlejších jevech, jako byly například vědecké pokusy, při nichž podchladili skoro až k smrti mužské oběti, aby je pak opět zahřívali sexuálním stykem s nahými cikánkami a jejich živočišným teplem. Zde dosáhla nacistická degenerace svého vrcholu. Nerad zatěžují protokol takovými patologickými historkami, ale je naším smutným úkolem soudit muže, kteří jsou zločinci. Naše důkazy vás naplní odporem a vy řeknete, že jsem vám vzal spánek. Ale jsou to věci, které vzbudily hnus a odpor světa a proti nímž se pozvedla každá ruka v civilizovaných zemích k boji proti nacistickému Německu, pronesl Jackson. O přestávce jsem slyšel, jak se Širach ptal Göringa. Kdo dá rozkaz k brutálnímu zničení varšavského geta a podobným upatřením? Myslím, že Himmler, odpověděl Göring neochotně. Širach potřásl hlavou a zamumlal. Strašné. A celý zachmuřený si sedl na své místo. Jsou to skutečně strašné věci, řekl jsem Geringovi, když se ke mně obrátil. Ano, vím, řekl nervózně, rozlížeje se po soudní síni. Vím, že německý národ budou navěky proklínat za tyto ukrudnosti, Ale tyto zločiny byly tak neuvěřitelné, dokonce i v onom malém měřítku, o němž jsme se dozvěděli, že nebylo obtížné nás ujistit. Že všechny podobné pověsti jsou jen pouhou propagandou. Himmler měl k provádění těchto úkolů speciálně vybrané psychopaty, ale před námi se všechno tajilo. Nikdy bych ho však v tomto směru nepodezříval. Nezdá se mi být typem vraha. Ale vy jste psycholog, vy byste to měl vědět. Já to vysvětlit nedovedu, řekl Gering. Žalobce Jackson pokračoval ve výčtu zločinů spáchaných při vedení války. Vraždění válečných zajatců a rukojmých, loupení uměleckých pokladů na obsazených územích, zavlékání na nucené plát práce a vyhladovění, vedení války i proti civilnímu obyvatelstvu, založené na ideologii panské rasy. V závěru své řeči schrnul morální a právní aspekty procesu a prohlásil. Tou pravou žalující stranou na tomto soudě je civilizace. Ve všech našich zemích ještě bojuje a není dokonalá. Žaloba netvrdí, že Spojené státy nebo kterákoliv jiná země neměly vinu na tom, že německý národ se tak lehko stal obětí lichocení i zastrašování nacistických spiklenců. Upozorňuje však na hroznou řadu útoků a zločinů, které jsem vylíčil, upozorňuje na fyzické rány, vyčerpání zdrojů, na zničení všeho, co bylo na světě krásné nebo užitečné a na ještě větší možnosti eventuálního ničení v budoucnosti. U těchou obžalovaných může být jedině naděje, že mezinárodní právo zůstane tak pozadu za morálním vědovým lidstva, že to, co z mravního hlediska je vysloveným zločinem, není nutnost právního hlediska pokládat za vinu. Tuto možnost však my tady v tomto soudu Odmítáme. Večer ve věznici. Frýčovacela. Na konci odpoledního jednání Frýče najednou tak zbledl, že se ho plukovník Andrus šel zeptat, co mu schází. Avšak Frýče odpověděl, že mu nic není. Večer jsem ho pak viděl chodit sem a tam po celé. Hněvem byl celý bledý. Zuřím, vykřikl. Je to nesnesitelné postavení mezi silou a charybdou. Útočná válka na jedné straně a na druhé hanebné ukrutnosti. Jakým právem nás žalují ze spiknutí a předem promyšleným cíl, zlým cílem pod heslem Německo probuď se a smrde židům. Věřte mi, nebojují o svůj život, nestojí už za zlámený groš. Ale nevyužívejte tento obrovský soudní proces jen k propagandě. Jsem hotov přiznat, že jsem dělal hrubé chyby. Že jsem se dal oklamat a přelstít Hitlerovou vraženou mašinérií, i když jsem se jí snažil zabrzdit. Kašlu na svůj život. Ale ta hamba, ta strašná hamba. Chcete tedy říci, že jste ochoten zemřít za chyby Německa? ale nikoli jako zločinec, který vědomně připravoval a prováděl masové vraždění. Tak je to. Přesně to mám na mysli. A také to tak cítí celý německý národ, pro který je moje bezvýznamná osobnost jen jedním ze symbolů. Je samozřejmé, že se za to musí někdo zodpovídat. Ale dejte nám možnost vysvětlit světu naše stanovisko, abychom aspoň nezemřeli pod tímto strašným, potupným břemenem. Ujistil jsem ho, že bude mít dost času, aby vysvětlil své stanovisko. Byl zřejmě, zřejmě, překvapený a oddechl si, když jsem mu řekl, že mezi obžalobou a obhajobou bude pravděpodobně proces přerušen a že každý z nich bude mít dost možností říci své. Byl totiž přesvědčen, že se použije metody nátlaku, že všechna vina se svaly na ně jako na iniciátory a že budou pak jednoduše poslání před popravčí četu bez možnosti se hájit. Ujistil jsem ho, že spojenci a jejich národy by nepřipustili takový postup a že ani žalobci, ani soudci by nesouhlasili s takovými metodami, neboť jsou odpovědní veřejnosti i dějinám. Skutečně si oddychal. Myslel, že budou do Vánoc popraveni. Štrajcherova dcera. Zeptal jsem se Štrajchera, jako muž muže, zda nemá výčitky svědomí, když si pomyslí, že svou štvavou propagandou, hec propaganda, připravil cestu pro následování a masovým vraždám, jak se popisovali v odpoledním jednání. Žádnou cestu jsem pro takové věci nepřipravoval, protestoval. A když už jde o toto, Což se od roku 1919 do roku 1934 nespáchali žádné vraždy. Ale to všechno dělal Himmler. Já jsem proti vraždě. Proto jsem nemohl na konci války, když jsme byli v Tyrolsku, zabít svou ženu ani sám spáchat sebevraždu. Rozhodl jsem se, že ponesu svůj kříž. Ale proč jste tedy publikoval všechno tu sexuální špínu o Židech? Já a špínu, řekl a oči mu zajiskřili. Vždyť je to všechno v Talmudu. Židé jsou přece obřezaná rasa. Což Jozef nezhanobil rasu s faraonovou dcerou. A jak to je s Lotem a jeho dcerami? V Talmudu je plno takových věcí. Ale nyní mě ukřižují, svěřil jsem mi, vím to, soucové jsou židé. Jak to víte? Poznám krev. Třem z nich je nepříjemné, když se na ně podívám? To vím. Studoval jsem rasové učení 20 let. Charakter ukazuje stavba těla. V těchto věcech jsem odborník. Himmler si namlouval, že tomu rozumí, ale neměl ve skutečnosti o těchto věcech ani potuchy. A sám měl taky černoskou krev. Skutečně? Ano, ano, no, už chlíbil se vítěz oslovně. Poznal jsem to podle tvaru jeho hlavy a vlasů. Pozná přece krev. Přesto, že měl normální orientační smysl, učinil na mne poprvé dojem, že jeho slepý fanatismus hraničí s paranojou. 20. 23. listopadu, dopolední jednání. Major Wallis líčil, jak Hitler a Goebbels, využívající úspěšně propagandu k ovládnutí mas, dali svou propagandistickou mašinerii úplně do služeb psychologické přípravy národa na politické akce a vojenskou agresi. Hitler kontroloval všechnu výchovnou, informační a kulturní činnost. Goebbels odpovídal za oficiální a stranickou propagandu. Rosenberg se specializoval na šíření rasově politické ideologie a širach infikoval německou mládež nacistickým učením. Polední přestávka. Frank vyprávěl ostatním, že mu žena psala, jak musí posílat děti žebrat o chleba. Pak se náhle obrátil na Rosenberga a řekl: Povězte mi, bylo všechno to ničení a bída zapotřebí? Jaký byl vůbec smysl celé rasové politiky? Rosenberg neodpovídal. Frank, Frýče a Širach vyjadřovali své zoufalství nad skázou Německa a naznačovali, že vina je právě rasová politika. Nakonec Rosenberg řekl: Samozřejmě, Nečekali jsme, že to povede k tak strašným událostem, jako bylo masové vraždění a válka. Hledal jsem přece jen mírové řešení rasového problému. 26. listopadu. Plány útočné války. Dopolední jednání. Mr. Elderman četl osudný Hozbachův záznam který zaznamenává tajný Hitlerův z 5. listopadu 1937, v němž narýsoval své útočné plány před Göringem, Blombergem, Fríčem, Redrem a Neurátem. V úvahách a různých variantách plánovaných útoků prohlásil Hitler mimo jiné, podle zápisu jeho adjutanta Hozbacha, toto. Německá politika musí počítat se dvěma nenáviděnými protivníky – Anglii a Francii, pro něž by byl mocný německý kolos uprostřed Evropy trnem v oku. K zlepšení naší vojensko-politické situace musí být v případě válečného konfliktu naším prvořadým cílem porazit Československo a současně Rakousko, abychom zamezili ohrožení z boku v případě eventuálního postupu na západě. Bude-li poraženo Československo, a dosáhneme-li společné německo-maďarské hranice, mohli bychom se pak spíše spolehnout na neutrální postoj Polska v případě německo-francouzského konfliktu. Naše dohody s Polskem by zůstaly v platnosti jen do té doby, dokud moc Německa bude neotřesitelná. Osobně se vůdce domnívá, že je na nejvýš pravděpodobné, že Anglie a možná i Francie už potichu Československo odepsali. Je ovšem samozřejmě třeba zajistit naše hranice v době našeho útoku proti Československu a Rakousku. Jestliže Německo využije této války k vyřešení otázky Československá a Rakouska, musíme předpokládat, že Anglie, která bude ve válce s Itálií, nezačne operace proti Německu. Vzhledem k vůdcovým informacím vyslovil generál plukovník Göring domněnku, že by bylo třeba v první řadě uvažovat o omezení nebo zastavení našich vojenských akcí ve Španělsku. Polední přestávka. Mnozí z obžalovaných vyjazovali své překvapení nad tímto dokumentem, jenž odhaloval koncepci Hitlerovy mocenské politiky. Jodl řekl, že o tom tehdy neměl ani potuchy. Jedna věc z dokumentu na něho zapůsobila a to přecenění Itálie. Sajs Inquart také, neřekl, ne, také, řekl, že nikdy nechápal Hitlerovo hodnocení Itálie. On prý vždycky Itali nadí nazýval pidi mužíky. A k Hosbachovu záznamu pak poznamenal, kdybych byl roku 1937 věděl, že učinil takovéto prohlášení, určitě bych si dvakrát rozmyslel, zda se mám k němu, tedy Hitlerovi, přidat. Širach se vyjádřil, že dokument je koncentrovaným politickým šílenstvím. Frank řekl, počkejte, až si to přečte německý národ a uvidí, jak diletantský vůdce spečetil jeho osud. Geringovi se tyto řeči ale vůbec nelíbily a přerušil je. Nesmysl! Jak to bylo, když američané obsadili Kalifornii a Texas? To přece byla taky vyloženě útočná válka s sílem územní expanze. Ribbentrop vypadal velmi špatně. A když jsem se ho zeptal, zda věděl o tomto politickém prohlášení, smutně potřásl hlavou a řekl. Ne, nikdy mi o něm nikdo nic neřekl. A znovu vám musím říct, her doktor, že kdyby nám spojenci byli nechali aspoň nějakou možnost ve Versajské smlouvě, nikdy byste o Hitlerovi neslyšel. Fryže uznal, že dokument vrhá na věci nové světlo. Nyní chápu, proč se mluví o spiknutí, a proto budu muset změnit své stanovisko k obžalobě. Odpolední jednání. Mr. Elderman, Popisoval další cíle předpokládané nacistické agrese, které se měly realizovat po vyřízení, vyřízení Rakouska a Československa. Záznam z další tajné schůzky, konané za účastí Göringa, Keitla a Rédra, 23. května 1939, pořízený Hitlerovým adjutantem Schumontem svědčí o Hitlerově jasném rozhodnutí zahájit útočnou válku. Hitler mluvil nejprve o životním prostoru, známý Lebensraum. Dále pak záznam obsahuje doslovou, doslovnou citaci Hitlerových výroků. Dosáhli jsme národně politické jednoty Němců až na malé výjimky. K tomu Mr Alderman poznamenal, Předpokládám, že tyto výjimky byly v koncentračních táborech. Dalších úspěchů, pokračoval Hitler, není možno dosáhnout bez prolévání krve. Nelze proto stavět otázku, jak ušetřit Polsko. Musíme se rozhodnout, napadnout Polsko při první vhodné příležitosti. Kdyby se vytvořila aliance Francie, Anglie a Ruska proti Německu, Itálii a Japonsku, byl bych nucen napadnout Anglii a Francii několika ničivými údery. Belgie a Holandsko, z protesty, povolí našemu tlaku. Když Hitler ukončil přípravu na válku, povolal 22. srpna 1939 do Berchtesgadenu vojenské velitele a prohlásil, že k válce musí dojít ještě za jeho života. A že nyní je připraven udeřit, což dokazuje další dokument. Zahájení války. Propagandisticky zůvodním a je jedno zda logicky nebo ne. Vítěze se pak nikdo nebude ptát, zda říkal pravdu nebo ne. O tom zda začít nebo vést válku, nerozhoduje právo ale vítězství. Později odpoledne mi dal Frank Lístek, kde popisuje svou apokalyptickou vizi kterou měl, když seděl na lavici obžalovaných a četl se poslední dokument. Na lístku byl nadpis Hitler 22. srpna 1939 a pod ním bylo napsáno Sedíme v soudní síni a kolem nás se mlčky valí nekonečný průvod mrtvých. Bez přerušení, bledý a bez barví, bez zvuku se valí tento nešťastný proud. V kalném žlutošedém světle věčnosti. Všichni se valí bez přestání, zaháleni v kalné mlze, hnání plameny utrpení lidstva sem a tam, sem a tam a pořád dál a bez konce. Lidské bytosti vytržené ze života v této válce jsou nejkrutější kořistí smrti, zuřivé, nenávisné a pustošivé. Mládí, stáří, růst a rozkvět, pícha a pokora. A tamhle, tam jdou Poláci, Židé, Němci, Rusové, Američané, Italové, všechny národnosti, krvácejí a mizí v nenávratnu. A jeden hlas volá: Tato válka musí začít, protože může vypuknout jen pokud já žiji. Ach, co jste museli vytrpět, než to skončilo, všemohoucí bože. 29. 29. listopadu promítání filmu o ukrutnostech. Odpolední jednání. Göring, Ribbentrop a Hess se nahlas smáli, když se četl záznam Geringova telefonického rozhovoru s Ribbentropem ze dne Hitlerova triumfálního vstupu do Víně. Göring všechno líčí žertovně. Z ptáky jak cvrlikaví a podobně. Náhle však v lavicích obžalovaných zmrkla zábava. To, když velitel Donoven ohlásil, že se bude promítat dokumentární film o nacistických koncentračních táborech, jak je našla americká vojska. Kelly, to je druhý psycholog, a já, jsme stáli na obou koncích lavice obžalovaných a pozorovali jsme je po dobu promítání filmu. Následující poznámky jsem si v rychlosti poznamenal během promítání v jednominutových až dvouminutových intervalech. Šacht protestuje, když ho žádám, aby si přesedl, že se musí dívat na film. Odvrátil se, založil si ruce křížem a schválně se dívá nikoli na plátno, ale nahoru na galerii. A to film už začíná. Frank souhlasně přikivuje, když se v úvodu k filmu uvádějí důkazy autentičnost. Fritche, který předtím neviděl žádnou část filmu, je bledý a sedí celý zděšený, když se promítají scény, jak jsou vězňové zaživa upalování ve stodole. Kajtl si utírá a snímá sluchátka. Hes střeští oči na plátno a vypadá jako orientální démon se svýma zapadlýma očima, ve světle dopadajícím z dola. Kajtl si opět nasazuje sluchátka a dívá se na promítací plátno koutkem oka. No rád, má skloněnou hlavu a nedívá se. Funk si zakrývá oči. Vypadá jak v agónii, pokývuje hlavou. Ribbentrop zavírá oči a dívá se jinam. Saukl si utírá čelo. Frank křečovitě poliká. Mrká, snaží se zadržet slzy fríče, pozorně sleduje film, má svraštělé čelo, sedí křečovitě na lavici, zřejmě trví. Gering se dále opírá o zábradli a většinou se nedívá, vypadá ospale. Funk něco tiše mumlá. Streicher film sleduje, jen občas zamrká. Funk pláče. Utírá si nos a oči, klopí zrak. Frick vrtí hlavou při obraze Krutá smrt. Frank mumla: Strašné, strašné. Rosenberg se vrtí, Letno se podívá na plátno, klopí hlavu, dívá se, jak reagují ostatní. Sajis Inquart je po celou dobu promítání stoicky klidný. Špér se tváří velice smutně, těžce poliká. Obhájci si nyní šeptají. Proboha. No to je hrozné. Red se dívá bez pohnutí. Pápen sedí s hlavou v dlaních. Hledí k zemi. Ještě se nepodívá ani na plátno. Hes vypadá stále zmateně. Romady mrtvol v jednom pracovním táboře. Širach film napjatě sleduje, těžce dýchá a šeptá něco sauklovi. Funk nyní otevřeně pláče. Gering vypadá smutně. Opírá se o loket. Denic má skloněnou hlavu. Už se nedívá. Saukl se chvěje při pohledu na pec v buchnvalském krematoriu. Obraz stíní tek z lidské kůže. Streicher říká, tomu nevěřím. Gering kašle. Obájci vzdychají. Proboha, jak je máme obájou. A nyní dachau. Šacht se stále ještě nedívá. Frank s odporem pokivuje hlavou a říká strašné, strašné. Rosenberg se stále vrtí, naklání se dopředu, otáčí se, opírá se, sklání hlavu. Fríče je bledý, kouže se dortů, zdá se, že trpí do opravdy. Denic si drží hlavu v dlaní. I kajtel nyní skopil hlavu. Ribbentrop se dívá nahoru na plátno, když mluví anglický důstojník, že už pohřbil 17 tisíc mrtví. Frank si kouše nechty. Frick potřásá nedověřivě hlavou, když lékařka popisuje zacházení a pokusy s uvězněnými ženami v Belzenu. Když je promítán obraz kamera, říká Funk tlumeným hlasem, to je ono, ta prašivá svině. A Ribbentrop sedí, má sevřené rty, přimhuřuje oči, vůbec se nedívá na plátno. K hořce pláče. Tiskne si ruku na ústa, když házejí do jámy mrtvoly nahých žen. Kajtl a Ribbentrop se podívají, když se mluví o traktorech, které odstraňují mrtvoly. Ledi na plátno, pak se si Streicher poprvé projevuje známky znepokoje. Film končí. Po promítnutí filmu Hes poznamenal. Já tomu nevěřím. Gering mu šeptá, aby mlčel. Jeho únava zmizela. Štrajch říká něco jako možná v posledních týdnech a dnech. Frýče zlostně odpovídá miliony v posledních dnech. Ne, jinak. Na si obžalovaných obžalovaný, vládlo po, pochmurné ticho a to vládlo, i když vězňové opouštěli soudní síň. Večer ve věznici. Odešli jsme také do oné části budovy, kde byli celi, abychom s obžalovanými pohovořili jednotlivě. První byl Frýče. Sotva jsme zavřeli dveře a začali mluvit, dal se do pláče. A hořce naříkal. Žádná moc, ani nebeská ani pozemská, nesmaže nikdy tuto hambu z mé země. Ani za generace, ani za staletí. Chvěl se, jak říkal, a zatínal pěsti. Zdvíhaje je je k čelu. Dech mu sotva stačil, aby řekl, promiňte, nemohu se ovládnout, ale musel jsem tam sedět a potlačovat to v sobě celou hodinu. Zeptali jsme se ho, zda nechce prášky pro spaní. Ne, k čemu? K čemu by to bylo? Byla by to zbabilost, zahánět to všechno nějakými léky. Horší je, že to nezmizí z mého vědomí. Širach se na první pohled celkem ovládal. Řekl: Nedovedu pochopit, jak mohli Němci dělat takové věci. Frick učinil chabý pokus, aby to vysvětlil. Myslím si, že přerušení spojení v posledních měsících, bombardování a zmatek a tak dále, no nevím. Potom změnil téma a ptal se, zda budou mít dnes procházku. Frank, eh, pardon, Funk byl velmi zkreslý. Tak se do pláše, sotva jsme se ho zeptali, jak na něho zapůsobil film. Hrozné, hrozné opakoval přiškrceným hlasem. Když jsme se ho zeptali, zda by nechtěl prášek pro spaní, říkal, A k čemu by to bylo dobré? K čemu by to bylo dobré? Streicher uznal, bez jakéhokoliv citového dojmu, že ten film byl hrozný. A pak nás požádal jedním dechem, aby se strážní v noci chovali tišeji, aby mohl spát. Špér Neprojevoval žádné vnější známky pohnutí, ale řekl, že je rozhodnut přiznat kolektivní odpovědnost vedení strany a očistit německý národ od vin. Frank byl mimořádně zkreslý a vzrušen. Jakmile jsme se zmínili o filmu, začal plakat hambou a hněvem. Když si vzpomenu, že jsme žili jako králové a věřili té bestii. Nedejte si namluvit, že nikdo o tom nic nevěděl. Každý tušil, že se v tomto systému něco hrozně, hrozně skřípe. Přestože nebyly známy podrobnosti. A my jsme je ani nechtěli znát. Bylo příliš pohodlné nechat se vydržovat tímto režimem, královsky zabezpečit rodiny a myslet si, že je všechno pořádku. Příliš dobře s námi zacházíte, řekl a ukázal na pokrmy na stole, jichž se ani nedotkl. Vaši zajatci i naši vlastní lidé umírali hladem v našich táborech. Nechtě Bůh milostiv našim duším. Ano, her doktor, co vám říkám, je úplná pravda. Bůh chtěl tento soud. Když jsme se setkali, snažil jsem se pochopit ostatní, ale už to přešlo. Vím, co mám dělat. Při poslední větě ještě více zvážnělo. Dali jsme se ho, zda nechce něco pro spaní. Zavrtěl hlavou. Ne, děkuji. Když nemohu spát, modlím se. Nebylo pochyb o jeho upřímnost. Sajs Inkvart uznal, že to na člověka zapůsobí, ale já to vydržím. Denic se ještě chvíl rozčilením a z části německy a z části anglicky řekl, jak jen mě mohou obvinovat, že jsem já věděl o takových věcech. Ptají se, proč jsem nešel za a neprovedl kontrolu v koncentračních táborech. To je naprosto absurdní. Byl by mě vyhodil, stejně jako já jeho, kdyby přišel vyšetřovat, co se děje ve válečném námořnictvu. Co já měl pro boha společného s těmito věcmi? Na své vysoké místo jsem se dostal jen náhodou a se stranou jsem neměl nikdy nic společného. Je to pravda? Denic nebyl obžalován podle bodu 4, tedy příslušnost k NSDAP. Pápena jsme se zeptali, proč se nedíval na film. Nechtěl jsem vidět potupu Německa řekl. Soutl byl nervově úplně zničený. V tváři mu to škubalo a třásl se po celém těle. Nad roztáhl prsty. Díval se nepříčetně a křičel. Zarvousil bych se těma to rukama, kdybych si myslel, že jsem měl něco společného s těmi vraždami. Je to hamba, je to potupa pro nás a pro naše děti a pro děti našich dětí. Šacht hořel rozhořením, rozhořčením. Jak mě mohou posadit společně s těmito zločinci a promítat mi film o zločinech v koncentračních táborech? Vědí přece, že jsem byl Hitlerovým nepřítelem a sám jsem se dostal do koncentračního tábora. Já to tam viděl. To je neodpustitelné, že mě dali s těmito zločinci. No i rád. Byl značně rozčilen, ale neměl co říci. Prostě uvedl, že v té době neměl vůbec žádnou politickou moc, když se toto dělo. Byl klid. Rédr řekl, že o koncentračních táborech skoro vůbec nic neslyšel. Slyšel prý jen o třech, když se snažil dostat na svobodu některé přátelé. Jodl byl klidný, ale zjevně dojatý. Je to otřesné, věřte mi, Největší hanbou je, že tolik mladých lidí vstoupilo do strany skutečně s idealismem. Kajka, který se právě vrátil z porady se svým obhájcem, večeřel. Zdálo se, že na film zapomněl, ale když jsme se o něm zmínili, přestal jíst a řekl s plnými ústy. Je to hrozné, když vidím takové věci, Stydím se, že jsem Němec. Ale to byly ty hnusné SSácké svině. Kdybych to byl věděl, řekl bych se mu synovi, raději tě zastřelím, ale do SS ti vstoupit nedovolím. Ale já to nevěděl. Už nikdy se nebudu moci lidem podívat do očí. Hes vypadal zmateně a stále mu Já to nechápu. Já to nechápu. Rimantropovi se třásly ruce a byl velice zaražený. Sám Hitler by se nemohl podívat na takový film. Nechápu to. Ani si nemyslím, že Himmler nařídil takové věci. Nechápu to. Rosenberg byl nervóznější než obvykle. To jsou hrozné věci. I když rusové dělali to samé. Hrozné, hrozné, hrozné. Připomněl jsem mu jeho odpovědnost za koncipování nacistické rasové politiky. Rasen politik. Ach ne, to se nemůže vysvětlit na základě rasové politiky, bránil se. Vždyť bylo zavražděno i mnoho Němců. To také oslabuje naši obranu. Göring byl zjevně rozladěný. Film mu zkazil náladu. Bylo to takové příjemné odpoledne, dokud nepromlítli, tu ten film. Četli můj telefonický rozhovor z rakouské aféry a všichni se smáli a já také. A potom? Potom promítli ten strašný film, jenž všechno pokazil. 30. listopadu. Lahouzenovo svědectví a Hesova paměť. Dopolední jednání. Dnes svědecky vypovídal generál Lahouzen hodností nejvyšší žijící člen Abwehru, tedy vojenské spravodajské služby. Ribbentrop, Keitel a Jodl a jiní se pod tíhou jeho výpovědí hroutili. Jeho přítomnost a svědectví všechny obžalované zjevně šokovaly. Poprvé se dozvěděli o rezistenci uvnitř Abwehru a slyšeli jednoho z vlastních generálů usvědčovat Hitlera z agrese. Vyslýchán přímo plukovníkem Eminem líčil generál Lahausen svou účast v podzemním hnutí v německé spravodajské službě, kterou vedl jeho šéf, admirál Canaris. Jejich cílem bylo pokud možno zabrzdit Hitlerovy plány útočné války a kdyby se to nepodařilo, zabránit úspěšnému výsledku války a nebo zabít ten Hitlera. Popsal dále úlohu Geringa, Keitla a Jodla, Kterou sehráli s Hitlerem při společném vypracování plánu na bombardování Varšavy a vyhubení polské inteligence, šlechty, duchovenstva a židů. Aby vytvořil incident, který by vyvolal plánovaný útok na Polsko, oblékl Himmler do polských uniform vězně z koncentračních táborů, a dal je zastřelit při fingovaném útoku na glivický vysílač, aby tak předstíral polskou agresi. Polední přestávka. Gering zužil. Takový zrádce. Takový zrádce. Na toho jsme 20. července zapomněli. 20. července byla čistka, která následovala po atentátu na Hitlera 20. července a většina Spiklenců byla pochytána a povražděna, včetně plukovníka Stauffenberga. Hitler měl pravdu, říkal Göring. Spravodajská služba byla organizací zrádců. Co tomu říkáte? Není potom divu, že jsme prohráli válku. Naše vlastní spravodajská služba se zaprodala nepříteli. Mluvil dost hlasitě, napolo obrácen ke mně, ale zřejmě, Vyhlašoval stranickou linii k svědectví. Na to mohou být různé názory, dodal jsem. Myslím ale, že jde hlavně o to, zda je jeho svědectví pravdivé nebo si vymýšlí. Jakou scénu má svědectví zráce? Křičel Gering. Měl mi dávat přesné zprávy o výsledcích našich bombardování místo sabotování našeho válečného úsilí? Nyní vím, proč jsem se na něho nikdy nemohl spolehnout, když jsem potřeboval přesné informace. Počkejte, až mu položím tuto otázku. Proč jste se nevzdal funkce, když jste byl přesvědčen, že vítězství Německa by bylo tragédií? Jen počkejte, až ho dostanu. Jo, dobral všechno filozoficky. Když byl o tom přesvědčený, dobře, ale pak měl něco říci a ne zradit svou důstojnickou čest. Vím, stále se mě ptají, co bych dělal, kdybych byl znal Hitlerovi plány. Byl bych něco řekl, ale nechoval bych se nikdy nečestně. Mně se ale zdá, že tehdy existoval boj mezi svědomím a povinností, řekl jsem. A tento muž, tedy generál Lahausen, poslechl hlas svého svědomí. Ale to se dělat nesmí. Důstojník musí buď plnit rozkazy, nebo odejít, a nebo se má zastřelit. Kajkl souhlasil. Byl však zjevně znepokojen přitěžující svědeckou výpovědí. Vždyť jenom četl připravenou zprávu. Dově, jestli to byla pravda, řeknu to svému obájci. Řekl jsem mu, že si nemyslím, že nečetl nějaký předem připravený text. Ale stejně jde hlavně jen o pravdivost jeho výpovědi. Vrátil se k argumentaci, odci důstojníka, aniž to mělo nějaký smysl. Později jsem zase mluvil s Lahouzenem. Řekl mi: Nyní hovoří o cti. Když byly zavražděny miliony lidí, není pochyb, že je jim nepříjemné, že se někdo dovede před ně postavit a říct jim do očí tyto nepohodlné pravdy. Musím mluvit za ty, které zavraždili. Jsem jediný, kdo zůstal naživo. Odpolední jednání. Během tohoto jednání odpovídala generála Lahouzen na všechny otázky i s dramatickým důrazem. Popisoval, jak se vydávaly rozkazy k masovému vraždění komunistů a židů a jak se tyto rozkazy vykonávaly za války proti Rusku. Vedli k popravám válečných zajatců a civilních osob které prováděly oddíly SS, gestapo a zvláštní úderné jednotky. Špatné zacházení z vězni mělo za následek epidemie, hlad a dokonce lidojectví. Za podmínky v zajatických táborech byl odpovědný Keitel. Popravy spadaly do kompetence Himmlerova RSH, RSHA, což je hlavní úřad říjské bezpečnosti který zahrnoval i gestapo, jeho šéfem byl Kaltenbrunner. Malý incident měl za následek, že Keitel dal rozkaz zatknout a popravit generála Žiroda, jenž uprchl. Keitel tak učinil na Hitlerovo přání. Lahausen a Kanaris sabotovali tento rozkaz a vyvázli jen tak tak díky obratné lsti, využívající Heidrichovi smrti. V odpolední přestávce předala Ribbentrop svému obhájci lístek, na němž bylo několik otázek. Ten mu však odpověděl. Raději nedávejme tolik otázek. Vždyť vám je vrhne zpět do tváře s dalším přitěžujícím svědectvím. No tak vy nechte všechno, o čem si myslíte, že by nám mohlo uškodit, řekl Ribbentrop nervoz. Brzy odpoledne se konalo zvláštní uzavřené zasedání soudu, kde se jednalo o otázce, zda je Hes schopen se sám obhajovat. Když ostatní obžalovaní odcházeli ze soudní síně, začal jsem se bavit s Hesem. Řekl jsem mu, že bude pravděpodobně prohlášen nepříčetným a že už asi nebude chodit na soudní jednání. Řekl jsem mu, že ho však budu občas navštivovat v jeho celé. Po mých slovech se zdál být značně skleslý. A řekl, že si myslí, že je schopen se hájit. Hesův obhájce doktor Rorschajt se snažil přesvědčit soud, že Hes není schopen se obhajovat pro ztrátu paměti. Najednou Hes napsal lístek a požádal stráž, aby ho odevzdal jeho obhájci, ale ten ho však ignoroval. Obžaloba tvrdila, že Hes je schopen se hájit, protože ho psychiatři neuznali duševně chorým. Asi za půl druhé hodiny učinil hes prohlášení, které způsob v zasedací síni jako bomba. Vstal a řekl. Má paměť je opět normální. Z taktických důvodů jsem simuloval ztrátu paměti. Ve skutečnosti mám jen mírně oslabenou schopnost soustředění. Až dosud jsem ztrátu paměti předstíral i před svým obhájcem. Proto jednal s nejlepším úmyslem, když zastával názor, že jsem ztratil paměť. Soud ukončil jednání v pekelném zmatku. Když jsem potom potkal v soudní síni doktora Roššajta, byl celý zmatený a nevěděl, kdy jeho klient lhal, zda předtím nebo na posledním soudním jednání. Když pak nejdříve Kelly a později i já jsme navštívili Hesse v jeho cele, měl paměť úplně v pořádku a dovedl odpovídat přesně na otázky o svém uvěznění, o letu do Anglii, o své roli ve straně a dokonce hovořil i o svém mládí. 1. prosince Před začátkem soudního jednání jsme s Kelim navštívili několik obžalovaných v jejich celách, abychom jim vzdělili, že se Hesovi vrátila paměť. k tomu zpočátku nechtěl věřit, ale pak se chechtal radostí, že Hes napálil soud i psychiatry. Pochyboval, že se Hesovi paměť skutečně vrátila a litoval, že neviděl kyselé tváře soudců a žalobců. Širach, když uslyšel novinu, nebyl překvapením mocen slova. Potom řekl, tak ale to znamená konec vědecké psychologie. Radili jsme mu, aby ještě počkal s úžutkem, že nelze předvídat, jaké překvapení Hesová hysterie ještě přinese. trop byl úplně ohromený. Myslíte Rudolfa Hesse? Toho našeho Hesse? No to je přece neuvěřitelné. Vravici obžalovaných se zeptal Geringese, zda skutečně simuloval a zda se opravdu pamatuje na všechny podrobnosti svého letu do Anglie. A Hes s požitkem vyprávěl, Vychloubal se svou obratností při startu, nízkém letu a letu bez přístrojů a konečně o seskoku padákem. Gering se ho zeptal. A z jaké výšky se skočil? Hes se chlubil, že to bylo velmi nízko, asi ze 200 metrů. Když se Gering rozhledl po síni a viděl, že je nyní Hes s pozornosti, Přestal ho najednou bavit, Hesů žertík, s předstíratnou ztrátou paměti. Za to Hesovi se to ohromně líbilo. 1. a 2. prosince víkend ve věznici. Hesova celá. Hes měl velmi dobrou náladu, byl velice spokojen sám se, se sebou, že všechny tak napálil. Řekl mi, že by byl mohl lépe pracovat při psychologických testech, kdyby se byl snažil. Při nejmenším mohl pracovat trochu rychleji. Opakovaný test IQ přinese skutečné zlepšení paměti a mírné zlepšení v ostatních částech te te testu, což je možnost země vysvětlit lepší pozorností a snahou, ale i tím, že se ten test už opakoval. Přesto se dopustil některých stejných chyb, a odpovídal stejně chybně jako předtím. Takže jeho tvrzení, že při prvním testování mohl pracovat mnohem lépe, jak si nesouhlasilo. Během zkoušek jsem se dotkl toho, co Hitler říkal o jeho letu do Anglie, abych zjistil, jak bude reagovat na Hitlerovo prohlášení, že je šílený. Nevím, co říkal a ani to vědět nechci. Nezajímá mě to, odpověděl podráženě. Potom se usmál, Jakoby se omlouval, že na mou otázku odpověděl tak stroze. Pak jsme pokračovali v testu. Za chvíli jsem jen tak mimochodem poznamenal, že jsem se dozvěděl, že několik ulic pojmenovali jeho jménem. Ano, řekl, ale ty názvy byly změněny. Dokonce i název nemocnice, která nesla mé jméno. Ptal jsem se ho, odkud to ví, ale snažil se to všechno rychle zamaskovat. Ale to jen předpokládám. Bylo to přece v oné situaci logické.